sobotu 18. června proběhla v Čelákovicích již po osmé v řadě takzvaná muzejní noc a divadelní pouť. V letošním roce, bohatém na jubilea, 650 let od nejstaršího zápisu v Čelákovické městské knize a 700 let od narození Karla IV., čekal na návštěvníky také mimořádně bohatý program, který je přenesl do středověku. Akce se konala pod záštitou města a celý den se hrálo, tancovalo i šermovalo, nechyběly výstavy, středověké dílny ani přednášky. Pojďme si ale Čelákovice projít s kamerou postupně. Ve tvrzi začal program ve 14 hodin příjezdem Karla IV. Se svou družinou. Milovaní, podaní panství Čelákovického, rádi bychom vám, já i královna Blanka, poděkovali za vaše milé uvítání. Máme radost, že jste nás přišli pozdravit v takovém hojném počtu. Návštěvníci mohli sledovat dobové tance a mohli si také v taneční škole vyzkoušet své pohybové dovednosti. Šermířské souboje, rožmberská kapela, kejklíři, přednášky, divadla a dokonce myší dostihy probíhaly v areálu tvrze až do 22 hodin. V síni Jana Zacha byly vystaveny významné archiválie. Tou nejvzácnější byla pamětní kniha Čelákovic 1366 až 1557. Tu si prohlédlo přes 400 návštěvníků a další stovky žáků z místních základních škol. Muzeum také zorganizovalo komentované prohlídky. V parku probíhala celé odpoledne svatojanská divadelní pouť základní umělecké školy Jana Zacha Čelákovice. Hráli se například Tučňáci na střeše, Malá čarodějnice, Případy Sherlocka Holmesa nebo Western. Jsem Vinetů a pačtý náčelník. Kdysi kdesi nějaké bílé hovado napsalo, že jsem smyšlená postava. Ne, nejsem. To bych tady nestál, nepokuřoval dýmku míru a nelovil muňky bez pocenem podpaží. V kostele na Nebevzetí Panny Marie byly k vidění ukázky liturgických knih. Podobný program byl i v Husově sboru. Knihovna zahájila výstavu fotografií Jana Williama Drnka. A celé odpoledne také probíhal program v archeologické laboratoři. Tam měli návštěvníci možnost vidět ukázky laboratorních prací při rekonstrukci nádob. Pro děti i pro dospělé pak městská knihovna ve spolupráci s městským muzeem a dalšími organizacemi připravili oblíbené historické testy sbírání razítek. V mincovně bylo možné vidět výrobu mincí či si zakoupit pamětní minci města vydanou u příležitosti letošního 650. výročí městské knihy. Ve výstavní síni muzea probíhala výstava Malý salon s podtitulem Svět barev. Jednalo se o práce žáků výtvarného oboru základní umělecké školy Jana Zacha. Vyvrcholením programu svatojanské divadelní pouti na nádvoří tvrze bylo představení Svatý Václav v podání starších žáků a absolventů divadelního oboru základní umělecké školy Jana Zacha. Jak zvíře štvané u chrámu klesám, v rukou tvých jsem, pane. Stará nám za Bůh, jim skáte z modly! Stará nám za modly a pod... Ta rána za bratra je štupil s činy svými. Atraktivní součástí sobotního programu bylo také šermířské vystoupení a závěrečná středověká ohňová podívaná. Já budu králem!
Na organizaci akce se podílela řada subjektů. Městské muzeum, Základní umělecká škola Jana Zacha, Městská knihovna, Husův sbor, Římskokatolická farnost a také Spolek přátel Čelákovického muzea. Hezký večer.